Sir Arthur Conan Doyle, Dobrodružství Sherlocka Holmesa, povídka 7. Modrá karbunkule. Jednou o Vánocích na svatého Štěpána jsem navštívil hned po ránu svého přítele Sherlocka Holmesa, abych mu popřál všeho nejlepšího. Holmes měl na sobě rudý župan a hovil si na divanu, na dosah pravé ruky stojánek s nůlkami a vedle sebe haldu zmačkaných novin, které si zřejmě právě pročetl. K pohovce měl přistavenu dřevěnou židli a na rohu jejího zadního opěradla pověšen nevýslovně ošuntilý plstěný tvrdák, strašlivě obnošený a na několika místech i děravý. Na sedadle židle ležela lupa a pinzeta, které naznačovaly, že klobouk je připraven k účelům ryze examinátorským. Vidím, že máte práci, řekl jsem, a patrně jsem vás vyrušil. Ani v nejmenším, jsem jenom rád, mohu-li si o výsledcích svého bádání pohovořit s přítelem. Jde o úplnou maličkost, ukázal palcem na starý klobouk, ale určité její souvislosti nejsou tak docela bez zajímavosti a mohou být i poučné. Usadil jsem se v křesle a ohříval jsem si ruce nad praskajícím ohněm, protože venku byl citelný mráz a okna zamrzla ledovými krystalky. Tak se mi zdá, řekl jsem, že ačkoliv ten klobouk působí docela domácky, pojí se k němu jakási děsivá historie. Baže je to možná i stopa, která nás dovede k vyšetření nějaké záhady a k potrestání zločinu. Ale kdepak, o žádný zločin nejde, řekl Holmes se smíchem. Jde jenom o rozmarnou souhu náhod, jak se tak někdy přihodí. Tísnili se na několika čtverečních mílích 4 miliony lidí. Když se tak hemží a narážejí na sebe, může dojít k jakékoliv kombinaci událostí a vzniká nemálo drobných problémů, které jsou sice třeba i pozoruhodné a bizarní, ale ještě nemusí mít nic společného se zločinem. Takovou skutečnost jsme konec konců již zažili. A kolikrát, poznamenal jsem. Vždy z posledních 6 případů, které jsem zanesl do svých záznamů, nebyl ve 3 z nich vůbec přestoupen zákon. Přesně tak. Narážíte zřejmě na můj pokus zmocnit se papírů Ireny Adlerové, na prapodivuhodný příběh Marie Sutherlandové a na případ onoho ohyzného žebráka. Jsem přesvědčen, že i tuto malou epizodu zařadíme nakonec do téže kategorie. Znáte poslíčka Petersona? Ano, znám. Jemu patří tato trofej. To je tedy jeho klobouk? Nikoli není. Našel jej. Čí je, to zatím nevíme. Prosím vás však, abyste na něj nepohlížel jako na jakousi odřenou buřinku, ale na coby intelektuální problém. Nejprve však, jak se sem dostal. Přibyl jsem ráno hned po štědrém večeru spolu s pěknou tučnou husou, která se teď peče na ohni u Petersonů. Stalo se to takto. 25. ráno, asi kolem 4. se vracel Peterson, který, jak víte, je nadmíru poctivý chlapík z jakési menší oslavy a mířil si to domů po Tottenham Court Road. Ve světle plynových lamp před sebou spatřil vyššího muže, který trošičku vrávoral a přes rameno měl přehozenou bílou husu. Docházel zrovna na roh Gooch Street a tu ho napadla jakási banda uličníků a strhla se hotová bitka. Jeden z rošťáků srazil muži klobouk a jak se napadený chtěl bránit, pozvedl hůl, zatočil ji nad hlavou a rozbil za sebou výkladní skříň. Peterson se rozběhl, aby ochránil cizího muže před těmi útočníky, ale nešťastník byl zřejmě už tak vyveden z míry nad rozbitým výkladem, že když viděl, jak se k němu žene jaksi úředně vyhlížející osoba v nějaké uniformě, upustil husu, vzal nohy na ramena a zmizel v bludišti úzkých uliček za Tottenham Court Road. Uličníci se rovněž rozprchli, jen se Peterson objevil
a on se stal pánem bojiště i kořisti z vítězství. Tohoto obnošeného klobouku a před zákonem nesporně zcela nevinné vánoční husy. Jistě ji odevzdal majiteli. V tom, milí příteli, vězí právě ten problém. Na cedulce přivázané k levé noze ptáka bylo sice napsáno manželce pana Henryho Bakera a rovněž na počívce klobouku lze číst monogram HB, ale v našem městě je Bakerů na tisíce a Henry Bakerů tak a možná na 100. Takže není tak snadné vrátit právě jednomu z nich ztracený majetek. No a co tedy Peterson udělal? Klobouk i husu mi hned 25. ráno přinesl, protože dobře ví, jak se zajímám i o ty nejnepatrnější problémy. Husu jsme si ponechali až do dnešního rána, ale přestože trochu mrzne, začala jevit příznaky svědčící o tom, že by se měla bez zbytečných odkladů skonzumovat. Nálezce si ji tedy odnesl, aby dovršil její osud a já si ponechal klobouk onoho pána, který přišel o svůj vánoční oběd. Co pak se neozval inzerátem? Ne. No a jaký klíč tedy máte k jeho totožnosti? Jenom to, co můžeme vyredukovat. Z tohoto klobouku? Přesně tak. Vy jistě žertujete. Jak si můžete domyslet z takového starého odřeného plstáku, komu patřil? Tady máte lupu. Mé metody znáte. Co byste usoudil o charakteru člověka, který nosil na hlavě právě tuto pokrývku? Vzal jsem do ruky ošuntilý klobouk a trochu zaraženě jim otáčel. Byla to prachobyčejná černá buřinka nejobvyklejšího kulatého tvaru, tvrdá a hodně obnošená. Podšívku měla z červeného hedvábí, teď již však značně vyrudlého. Jméno výrobce na ní nebylo, ale jak již poznamenal Holmes, byly na jedné straně načmárány iniciály HB. Střechu měla propíchnutou a protaženou šňůrkou, jakou se klobouk zajišťuje proti větru, ale gumička byla přetržená. Jinak byl klobouk celý popraskaný, nesmírně zaprášený a na několika místech na něm byly znát skvrny, které se zřejmě někdo pokoušel zahladit a zamazal je ingoustem. No, nic na něm nevidím, řekl jsem a vrátil klobouk příteli. Naopak, Watsone, vidíte vše, jenže z toho, co vidíte, neumíte usuzovat. Příliš se ostýcháte učinit si nějaký závěr. No, tak mi tedy prosím vás řekněte, jaké závěry dokážete vyvodit z tohohle tvrďáku. Holmes vzal do ruky klobouk a zadíval se na něj zvláštním přemýšlivým pohledem, který pro něj byl tolik příznačný. Inu, nenapovídá možná tolik, kolik by mohl, poznamenal, ale přece se z něho dají některé závěry vyvodit zcela jasně a jiné aspoň se silnou dávkou pravděpodobnosti. Na první pohled je ovšem znát, že jeho majitel je vysoce inteligentní a také, že se mu před 3 lety dobře dařilo, i když ho v poslední době potkali zlé časy. Je prozíravý, třeba že již netolik jako kdysi, což naznačuje, že u něj došlo k určitému morálnímu úpadku a přemyslíme-li si i finanční sestup, ukazuje to zřejmě, že podléhá jakémusi špatnému vlivu, nejspíše alkoholu. To by také vysvětlovalo zcela očividnou skutečnost, že ho manželka již nemiluje. Ale drahý Holmesy, určitou míru sebeúcty si přece jenom udržel, pokračoval Holmes, aniž si povšiml mé námitky. Je to člověk, který vede usedlý život, vychází jen málo kdy z domu, docela odvykl pohybu, je mu něco přes 40, má prošedivělé vlasy, které si v poslední době dal ostříhat a maže si je citrusovou pomádou. To jsou alespoň zjevnější fakta, která se dají odvésti z jeho klobouku. Navíc je mimochodem velmi nepravděpodobné, že by měl v bytě zaveden plyn. Si děláte legraci, Holmesy? Ani v nejmenším.
Je vůbec možné, že ani teď, kdy vám předkládám všechny své závěry, ještě nechápete, jak jsem k ním dospěl? Vím dobře, že jsem dost omezený, ale musím se přiznat, že vám naprosto nerozumím. Jak jste přišel na to, že ten člověk je inteligentní? Místo odpovědi si Holmes posadil klobouk na hlavu. Zapadl mu až přes uši a usadil se na hřbetě nosu. Je to přece otázka prostoru a jeho kapacity, řekl Holmes. Člověk s tak velkým mozkem něco v té hlavě mít musí. A jeho finanční sestup? Klobouk je 3 roky starý. Tehdy přišly přece do módy takové ploché střechy s ohnutými okraji. A přitom je vynikající kvality. Jen se podívejte na tuhle stuhu z hedvábného rypsu a na skvělou podšívku. Mohl-li si někdo před 3 lety koupit takový luxusní klobouk a od té doby si neopatřil nový? Je vidět, že to s ním jde bez pochyby z kopce. Dobrá, uznávám, to je dost jasné. Ale co ta prozíravost a morální úpadek? Sherlock Holmes se upřímně zasmál. Tady máte tu prozíravost, řekl a ukázal prstem na drobounký knoflíček se šňůrkou, která měla přidržovat klobouk na hlavě. Takovýto vynález se spolu s kloboukem neprodává. Jestliže si jej náš muž opatřil sám, svědčí to o jisté dávce prozíravosti, neboť se snažil uchránit si klobouk proti větru. Jenomže také vidíme, že se mu šňůrka přetrhla a on se ani nenamáhal pořídit si novou, z čehož plyne, že již není zdaleka tak prozíravým jako dříve, a to jasně svědčí o morálním úpadku. Na druhé straně se ovšem snažil zahladit některé skvrny na plsti a zamazat je inkoustem, což by ukazovalo, že si ještě tak zcela úplně nepřestal sám sebe vážit. Vaše úvahy jsou rozhodně dosti přesvědčivé. Ostatní podrobnosti, jakože je mu něco přes 40, má prošedivělé vlasy, dal se nedávno ostříhat a užívá citrusovou pomádu, ty vyplývají všechny z podrobné prohlídky dolní poloviny počívky. Lupou jsem na nich objevil četné konečky vlasů, které mu holič ostříhal nůžkami. Všechny jsou trochu lepkavé a je z nich zřetelně cítit citrusová pomáda. Prach, jak si jistě povšimnete, není drsný šedavý prach ulice, nýbrž lehké hnědé chmíří z domácnosti, z čehož je jasně vidět, že klobouk většinou visel doma, zatímco stopy na jeho vnitřní straně jasně dokládají, že jeho majitel se silně potil a nebyl zřejmě v nejlepší kondici. Ale co jeho žena, jak jste přišel na to, že už ho nemiluje? Tento klobouk už několik týdnů nikdo neokartáčoval. Kdybych vás, milý Watsone, potkal s týdenní vrstvou prachu na klobouku a viděl, v jakém stavu vás manželka nechala vyjít na ulici, také bych si už dělal těžkou hlavu, že jste měl notnou smůlu a ztratil její oddanost. Ale vždyť to může být starý mládenec. Kde pak? Tu husu tu nesl manželce jako dar na usmířenou. Jen si vzpomeňte, co měl pták na noze za cedulku. Vy si najdete na všechno odpověď. Z čeho však pro všechny svaté vyvozujete, že nemá doma zaveden plyn? Jednu a snad i 2 skvrnky odloje by mohl mít na klobouku náhodou, ale najdu-li hned 6, mohu snad s jistotou uvozovat, že se majitel klobouku dostává často do blízkosti rozpáleného loje a že se pravděpodobně vracívá v noci po schodech s kloboukem v jedné ruce a s ukapávající lojovou svíčkou v druhé. Lojové skvrny nemá rozhodně splynové lampy. Stačí vám to? Jste v skutku velmi vynalézavý, řekl jsem se smíchem. Ale jelikož, jak jste sám řekl, nedošlo vůbec ke zločinu a kromě pána, který přišel o husu, nebyl nikdo poškozen, připadá mi to všechno tak trochu jako plýtvání energií.
Sherlock Holmes už otvíral ústa k odpovědi, když tu se rozlétly dveře a do pokoje vpadl poslíček Peterson, tváře mu jenom hořely a v obličeji měl naprosto ohromený výraz. Ta husa, pane Holmesi, ta husa, vypravil ze sebe. No co pak? Co se s ní stalo? Snad vám nakonec neobživla a neuletěla kuchyňským oknem. Holmes se otočil na divanu, aby viděl na našem návštěvníkovi lépe do jeho zrušeného obličeje. Jen se podívejte, pane, koukněte, co jí manželka našla ve voleti. Natáhl ruku a tu jsme spatřili, že mu na dlani leží oslnivě světélkující modrý kámen, poněkud menší než fazole, ale tak čirý a zářivý, že se mu v temné prohlubince ruky třpitil jako elektrická jiskra. Sherlock Holmes se s víznutím posadil. Pro Krista pána, Petersone, vždyť je to úplný poklad, řekl. Víte vůbec, co jste to našel? Diamant, pane, drahokam. Rozřízne prý sklo, jako kdyby to byl tmel. Jenže to není jeledajaký drahokam. Tohle je drahokam všech drahokamů. Snad ne, modrá karbunkule hraběnky z Morkaru, zvolal jsem. Přesně tak. V poslední době o ní čtu snad denně inzeráty v Timesech, takže bych měl už opravdu vědět najisto, jak je velká a jaký má tvar. Je to naprosto jedinečný kámen, jehož hodnotu lze pouze stěží odhadnout, ale odměna 1000 liber, která je za něj vypsána, určitě netvoří ani 20 jeho opravdové ceny. 1000 liber, milostivý bože. Poslíček se zhroutil do křesla a úžasle se na nás díval. Ano, taková byla vypsaná odměna, ale navíc mám důvod se domnívat, že kámen má ještě jaksi citovou hodnotu a že by hraběnka obětovala polovinu svého mění, jen aby jej získala naspět. Pokud se správně pamatuji, ztratil se v hotelu Cosmopolitan, řekl jsem. Přesně tak, 22. prosince právě před 5 dny. V souvislosti s ním byl obviněn řemeslník John Horner, že odcizil kámen z hraběnčiny klenotnice. Důkazy proti němu byly tak silné, že případ byl postoupen porotě. Mám tu někde, myslím, o celé té věci článek. Chvilku se přehraboval v novinách a díval se na jejich data, až si konečně jedny vyrovnal, přeložil na půl a dal se do čtení tohoto odstavce. Loupež vzácného klenotu v hotelu Cosmopolitan. V souvislosti s krádeží byl předveden John Horner, 26-letý klempíř, a obviněn, že 22. téhož měsíce odcizil z hraběnčiny klenotnice cenný drahokam znám pod jménem Modrá karbunkule. Vrchní správce hotelu John Ryder vypověděl, že v den, kdy ke krádeži došlo, zavedl Hornera do šatny hraběnky z Morkaru, neboť tu bylo potřeba upevnit dlouhou tyč v krbové mřížce, která se poněkud uvolnila. Chvíli s Hornerem v místnosti zůstal, ale potom byl odvolán dolů. Když se vrátil, byl Horner ten tam, sekretář násilím otevřen a malé safiánové pouzdro, v němž se, jak se později ukázalo, ukrýval tento šperk, leželo prázdné na toaletním stolku. Ryder ihned alarmoval policii a Horner byl ještě téhož večera zatčen, ale kámen se nenašel ani u něho, ani v jeho bytě. Hraběnčina komorná Katrin Kasaková vypověděla, že slyšela, jak Ryder zděšeně vykřikl, když loupež zjistil a vběhla do místnosti, kde bylo všechno přesně tak, jak to svědek vylíčil. Inspektor Bradstreet z oddělení B uvedl, že Horner se při zatčení zuřivě bránil a nejostřejšími výrazy se ohrazoval, že je nevinen. Jelikož však bylo zjištěno, že obviněný byl již v minulosti trestán za loupežné vloupání, odmítl soudce případ projednat a podstoupil jej porotě. Horner jevil již při jednání známky krajního rozčílení a když mu byl sdělen jeho závěr, omdlel a musel být vynesen ze soudní síně. A to je vše, co se tu uvádí o policejním soudu, řekl Holmes zamyšleně a odsunul noviny. Teď jde však o to vyřešit otázku,
V jakém sledu probíhaly asi události počínající vyloupením klenotnice, o němž jsme již mluvili, a končící husím voletem na Tottenham Court Road? Jak vidíte, Watsone, nabývá naše malá dedukce najednou mnohem důležitějšího a zdaleka již ne tak nevinného charakteru. Máme tu nyní kámen, kámen pochází z husy a husa od jistého pana Henryho Bakera, gentlemana, který měl obnošený klobouk a jiné charakteristické vlastnosti, jimiž jsem vás tu právě nudil. Musíme se proto se vší vážností pustit do hledání tohoto gentlemana a zjistit, jakou roli hrál v té záhadičce. Chceme-li jej vypátrat, musíme vyzkoušet nejprve nejjednodušší prostředky, což jsou bez pochyby inzeráty ve všech večerních novinách. Jestliže nám to nevyjde, budu muset přistoupit k jiným metodám. Co chcete vlastně napsat? Podejte mi tušku a tamten kousek papíru. A teď poslouchejte. Husa a černý plstěný klobouk nalezené na rohu Gooch Street k vyzvednutí pro pana Henryho Bakera přihlásili se tento večer v 18.30 v Baker Street 221B. To je přeci jasné a stručné. Jistě, ale jen jestli si toho vůbec všimne. Určitě sleduje noviny, protože pro nemajetného člověka to byla citelná ztráta. Rozbitý výklad a Petersonův příchod ho zřejmě tak vyplašili, že nepomyslel v té chvíli na nic jiného než na útěk, ale jistě již trpce lituje, že uposlechl prvního impulzu a upustil husu na zem. Uvedeme-li jeho jméno, jistě mu inzerát neujde, neboť ho na něj upozorní všichni jeho známí. Tady to máte, Petersone. Skočte s tím do inzertní kanceláře, ať to dají vytisnout ve všech večerních novinách. Takže ve kterých, pane? No, v Globu, Staru, Palmelu, St. James Gazette, Evening News, Standardu, Echu, prostě ve všech, které vás napadnou. Jistě, pane. A co bude s tím kamenem? Ach ano, ten si ponechám, děkuji vám. A poslyšte, Petersone, kupte na zpáteční cestě někde husu a doneste ji sem, a ti tu máme pro toho pána po ruce jako náhradu za tu husičku, na které si právě pochutnává vaše rodina. Když poslíček odešel, pozvedl Holmes kámen a podržel jej proti světlu. Není to nádhera, řekl. Jen se podívejte, jak se jiskří a třpití. Jenomže je to samozřejmě přímo jádro a ohnisko zločinu. Což je ostatně každý pořádný drahokam. Jakoby je políčil po světě na lidi sám ďábel. U větších a starších šperků se často každá vybroušená ploška rovná jednomu krvavému zločinu. Tento kámen není star ještě ani 20 let. Byl nalezen na břehu řeky Amoy v jižní Číně a je jedinečný hlavně tím, že má všechny charakteristické rysy karbunkule až na to, že není rubínově rudý, ale modrého odstínu. Třeba, že je tak mlád, má za sebou již pohnutou historii. Pro těchto 40 gránů krystalového uhlíku byly spáchány dvě vraždy, dvojí útok vitriolem, jedna sebevražda a několik loupeží. Kdo by si pomyslel, že tak hezoučká hračka poslala již řadu lidí na šibenici a do vězení? Zamknu ji raději do nedobytné pokladny a napíši hraběnce, že je u nás. Myslíte, že je ten Horner nevinen? To se dá těžko říci. Domníváte se tedy, že s tím má něco společného ten druhý muž, Henry Baker? Podle mého mínění je mnohem pravděpodobnější, že Henry Baker je naprosto nevinen a neměl ani tušení, že si odnáší husu, která má mnohem větší cenu, než kdyby byla z ryzího zlata. Jestliže se nám dostane odpovědi na náš inzerát, ověřím si to ostatně velmi prostou zkouškou. A do té doby nemůžete nic podniknout? Ne. V tom případě zajdu ještě za několika pacienty. Stavím se tu však ještě na večer v době, o níž jste mluvil, protože bych byl velmi rád svědkem rozuzlení tak spletitého případu. Bude mi velkým potěšením. Večeřím v 7 a pokud vím, máme dnes sluku. Uvážím-li však, co jsem se právě dověděl, měl bych snad požádat paní Hudsonovou, aby jí velice dobře prohlédla vole.
Zdržel jsem se u jednoho případu a do Baker Street jsem se znovu dostal až chvíli po 6:30. Docházel jsem právě k domu, když tu jsem zahlédl před vchodem v polokruhu světla, které pronikalo vějířovitým oknem, vysokého muže v baretu a v plášti upjatém až po bradu. Ve chvíli, když jsem k němu přistoupil, se dveře otevřely a byli jsme společně uvedeni do Holmesova pokoje. Pan Henry Baker, nemýlím-li se, pravil Holmes, povstal z křesla a pozdravil svého návštěvníka s nenucenou srdečností, do jaké se vždycky dokázal rychle vpravit. Posaďte se laskavě tady na tu židli u okna, pane Baker. Je dnes opravdu zima a vidím, že máte krevní oběh přizpůsoben spíše letnímu než zimnímu období. A vy, Watson, jste přišel právě včas. Je to váš klobouk, pane Baker? Ach ano, pane, určitě je to můj klobouk. Pan Baker byl statný muž s trochu zakulacenými zády, mohutnou hlavou a širokým inteligentním obličejem, který se zužoval v hnědou, trochu prošedivělou bratku. Nepatrně narudlý nos a tváře i trochu roztřesená ruka, kterou nám podával, mi připomněly, jaké návyky u něj Holmes vytušil. Obnošený černý žaket měl zapjatý až po poslední knoflík, límec ohrnutý a na štíhlých zápěstích nebylo u rukávů ani stopy po manžetách či košili. Mluvil tiše a přitlumeně a vůbec působil dojmem vzdělaného, sečtělého člověka, s nímž osud naložil právě milosrdně. Nechali jsme si ty věci pár dní u sebe, řekl Holmes, a stále jsme čekali, že někde uvidíme inzerát s vaší adresou. Skutečně nechápu, proč jste jej nepodal. Návštěvník se krátce a trochu stydlivě zasmál. Šilinky se mi už dávno tak nehrnou jako kdysi, poznamenal. A byl jsem přesvědčen, že mi ty rošťáci, co mě přepadli, utekli s husou i s kloboukem. Nač bych pak vyhazoval další peníze na beznadějné pokusy, abych je dostal zpátky. To je ovšem zcela pochopitelné, ale mimochodem, tu vaši husu jsme museli sníst. Sníst! Návštěvník se rozčilením pozvedl ze židle. Ano, jinak by už stejně nebyla nikomu k užitku. Doufám však, že si stejně dobře pochutnáte tady na té huse na příborníku. Je asi stejně těžká a zcela čerstvá. Ale jistě, jistě, řekl pan Baker a s úlevou si oddechl. Máme tu samozřejmě ještě peří, nohy, vole a ostatní zbytky z vaší původní husy, takže kdybyste si přál. Muž se srdečně rozesmál. Ty by se mi hodili leda jako upomínka na moje dobrodružství, řekl. Ale jinak nevidím, k čemu by mi ta disjekta membra mé zesnulé přítelkyně vlastně byla. Ne, pane. Raději bych s vaším svolením zaměřil pozornost na toho výtečného ptáka, kterého vidím na příborníku. Sherlock Holmes se po mně bystře podíval a lehce pokrčil rameny. Dobrá, vezměte si tedy laskavě klobouk i husu, řekl. Ale mimochodem, nenudilo by vás příliš, kdybyste mi měl vylíčit, kde jste tu první husu koupil? Víte, já si tak trochu potrpím na drůbež. A jakživ jsem neviděl lépe vykrmenou husičku. S největší ochotou, pane, řekl Baker, který již stal a pevně svíral své nově nabité vlastnictví pod paží. Scházíme se často s několika známými v hostinci Alfa, kousek za muzeem. Víte, ale přes den byste nás všechny našel v muzeu. Letos založil náš dobrý hostitel, jmenuje se Windigate, musí klub a každý z jeho členů, kdo si zaplatil týdně pár pencí, měl dostat o Vánocích husu. Já jsem své pence v pořádku odevzdal a zbytek už znáte. Ale i jinak jsem vám velice povděčen, pane, neboť ten baret se již nehodí ani k mému věku, ani k mé důstojnosti. S poněkud směšnou obřadností se nám oběma vážně uklonil a odkráčel. A tím jsme skoncovali s panem Henry Bakerem, řekl Holmes, když se za ním zavřely dveře.
Je nabíledni, že nemá o celé situaci ani ponětí. Máte velký hlad, Watsone? Ani moc ne. Pak navrhuji, abychom si dali jen lehkou večeři a vydali se po naší stopě, dokud je ještě čerstvá. Naprosto s vámi souhlasím. Bylo sichravo, takže jsme si oblékli převlečníky a omotali si krky šálami. Venku svítily na bezmračné obloze chladné hvězdy a dech chodců se srážel do obláčků, jako když se vystřelí z pistole. Naše kroky se zvučně a hlasitě odrážely od chodníku, když jsme zabočili lékařskou čtvrtí po Wimpole Street a Harley Street a pak po Wigmore Street až na Oxford Street. Za čtvrt hodiny jsme již byli v Bloomsbury v hostinci Alfa, malé hospůdce na rohu jedné z těch ulic, které vedou dolů na Holborn. Holmes otevřel dveře do menšího výčepu a objednal od rudolícího hospodského v bílé zástěře dvě sklenice piva. Musíte mít výtečné pivo, jestli je tak dobré jako vaše husy, řekl. Moje husy? Hospodský byl zřejmě nadmíru překvapen. Ach ano, před půl hodinou jsem mluvil s panem Henry Bakerem, který je prý členem vašeho husího klubu. Ach tak, už rozumím. Ale abyste věděl, pane, to nejsou naše husy. Skutečně, a čí tedy? Koupil jsem jich dva tucty od jednoho obchodníka v Covent Garden. Opravdu, já tam některé obchodníky znám. Který z nich to byl? Jmenuje se Breckinridge. Ano, tak toho právě neznám. Přejeme vám tedy hodně zdraví, pane, a vašemu domu co nejvíce blahobytu. Dobrou noc. A teď rychle za panem Breckinridgem, pokračoval Holmes, když jsme vyšli do mrazivého počasí a zapínala si kabát. Nezapomínejte, Watsone, že máme sice na jednom konci řetězu něco tak pokojného, jako je husa, ale na druhém člověka, který určitě dostane 7 let vězení, neprokážeme-li jeho nevinu. Možná, že svým pátráním jeho provinění jen potvrdíme, ale každopádně můžeme sledovat stopu, která policii zcela unikla a na níž jsme připadli jen zvláštní náhodou. Sledujme ji tedy až k trpkému konci a teď čelem k jihu a rychlým pochodem vpřed. Prošli jsme Holborn, zamířili dolů po Endell Street a klikatými uličkami chudé čtvrti k tržišti na Covent Garden. Na jednom z jeho největších stánků stál nápis jménem Breckinridge a jeho majitel, muž drsného vzezření s vychytralým obličejem a úpravně zastřiženými licou si právě pomáhal učedníkovi stahovat roletu. Dobrý večer, máme dnes pořádně chladno, řekl Holmes. Obchodník přikývl a tázavě se zadíval na mého společníka. Jak vidím, husy jste už vyprodal, pokračoval Holmes a ukázal na prázdné mramorové police. Zítra ráno vám jich můžu přinechat třeba 500. No, to už mi je málo platné. Támhle u toho stánku s plynovým osvětlením, tam jim ještě pár hus zbylo. Ano, ale já jsem byl doporučen k vám. A kdo vás sem poslal? Hospodský z hospody Alfa. Jo, už si vzpomínám. Přenechal jsem mu jich tam asi 2 tucty. A také, že to byly pěkné kousky. Odkud pak jste je vlastně měl? K mému překvapení obchodníka tahle otázka přímo rozuřila. Koukněte, pane, kam tím míříte? Obořil se na Holmesa s bojovně nakloněnou hlavou a rukama založenýma v bok. Jen mi to řekněte na rovinu. Říkám vám to snad dost jasně. Rád bych věděl, kdo vám prodal husy, které jste poslal do Alfy. A z rovinka vám to teda nepovím. Jste pěkně vedle. No, nějak zvlášť mi na tom konečně nezáleží, ale nechápu, proč se kvůli takové maličkosti tak rozčilujete. Proč se rozčiluju? Vám by taky asi lezlo na nervy, kdyby vás někdo v jednom kuse takhle otravoval.
Když jednou za dobrý zboží zaplatím, mělo by to tím končit, ale to pořád slyším. Kde jsou ty husy? Komu jste je prodal? A co za ně chcete? Člověk by si už myslel, že jsou to jediný husy na světě, když se kvůli vaním nadělá tolik caviků. No, já ovšem nemám s nikým, kdo se vás takto vyptává, vůbec nic společného, řekl Holmes jen tak mimochodem. A když nám to neřeknete, máme prostě po sázce, nic víc se nestane. Ovšem, pokud jde o drůbež, stojím za svým názorem a sadím se o 5 šilinků, že husa, kterou jsem jedl, byla z venkovského chovu. Ach, to jste tady o svých 5 šilinků přišel, protože zrovna je z města, ocekl obchodník. To mi nepovídejte. Říkám vám, že je z města, ale já vám to nevěřím. Chcete mi tvrdit, že rozumíte drůbeži víc než já, když s ní denně obchoduju už od mládí? Říkám vám jasně, že ty husy, co jsem dodal do Alfy, byly z městského chovu. O tom mě jak živ nepřesvědčíte. Chcete se teda vsadit? Jen vás tím obírám o peníze, protože dobře vím, že mám pravdu. Ale ať vás té tvrdohlavosti trochu odnaučím, sázím se s vámi o 1 suverén. Obchodník se posupeně zachechtal. Přines mi knihy, Bile, poručil. Drobný chlapec přinesl zezadu tenkou knihu a ještě jednu silnou s umaštěným hřbetem a rozložil je pod visací lampu. Tak a teď se koukejte, vy rozum brado, řekl obchodník. Už jsem si myslel, že mi ty husy došly, ale až vám ukážu tohle, pochopíte sám, že tu jednoho housera ještě mám. Vidíte tuhle knížku? No a? Tak v té máme seznam lidí, od kterých nakupuju zboží. Vidíte? Tady na té stránce mám dodavatele z venkova a čísla za jejich jménama ukazujou, kde hledat jejich pohledávky ve velký účetní knize. A teď se podívejte. Tadyhle vidíte tu stranu psanou červeným ingoustem? Tak tam mám seznam městských dodavatelů. A pěkně se mrkněte na tohle jméno. No jen mi ho přečtěte na hlas, kamaráde. Paní Oakshotová, Brixton Road 117, číslo 249, četl Holmes. Správně. A teď si laskavě nalistujte ve velký účetní knize. Holmes obrátil na určenou stránku. Ach, ano, tady to máme. Paní Oakshotová, Brixton Road 117, dodavatelka vajec a drůbeže. A co je tam na konci napsáno? 22. prosince, 24 hus po 7,5 šilinku. Správně, tak to vidíte. A pod tím? Prodány panu Windigateovi z Alfy po 12 šilincích. No, tak co vy teď na to? Holmes se zatvářil naprosto zdrceně. Vytáhl z kapsy 1 suverén, hodil jej na pult a odvrátil se s výrazem člověka, jehož znechucení snad nelze ani vyjádřit slovy. Když jsme ušli pár jardů, zastavil se pod lampou a jak už to uměl, srdečně, nehlučně se rozesmál. Jak vidíte chlapíka, který má takhle zastřižené lisousy a navíc mu z kapsy čouhá pinkan, vždycky ho schytáte na sázku, řekl. Troufám si říct, že kdybych před tohodle muže položil 100 liber, nedostal bych z něj tolik, jako mi řekl v přesvědčení, že mne trumfne v sázce. Tak vidíte, Watsone. Blížíme se již k závěru svého pátrání a teď se jen musíme rozhodnout, máme-li zajít paní Oakshotové ještě dnes večer, anebo si to nechat na zítřek. Z toho, co řekl ten nasupený chlapík, je zcela jasné, že se o celou záležitost zajímají ještě jiní. A řekl bych proto... Jeho úvahy však náhle přerušila prudká hádka, která vypukla u stánku, z kterého jsme vyšli. Otočili jsme se a spatřili v kruhu žlutého světla rozhoupané lampy drobného mužíčka s obličejem připomínajícím krysu. Nad ním se ve dveřích stránku tyčil obchodník pan Breckinridge a zuřivě hrozil pěstí na krčící se postavičku. Už vás mám pokrk a těch vašich hus jak bysmet, řval na celé kolo.
Nejradši bych vás všechny poslal k čertu, jestli mě přijdete ještě jednou otravovat s takovejma hloupejma řečma. Poštu na vás čokla. Přiveďte mi paní Oakshotovou a já s ní promluvím. Ale co je do toho vůbec vám? Koupil jsem snad ty husy od vás? Ne, ale jedna z nich byla moje, naříkal mužíček. No tak si o ní řekněte paní Oakshotový. Jenže ona mi říkala, abych se zeptal vás. Pro mě, za mě se zeptejte třeba královny ze Sáby, je mi to úplně fuk. Ale teď už toho mám fakt dost. Koukejte vypadnout. Zuřivě se rozběhl a mužíček, který se ho tak vyptával, zděšeně uskočil do tmy. No, tohle nám možná ušetří cestu na Brixton Road, zašeptal Holmes. Pojďte se mnou a uvidíme, co se od toho chlapíka dozvíme. Propletli jsme se mezi lidmi, kteří postávali tu a tam v loučcích u osvětlených stánků a můj společník rychle předešel drobného mužička a položil mu ruku na rameno. Chlapík se prudce otočil a v plnovém osvětlení jsem viděl, že zvedl ve tváři jako stěna. Kdo jste? A co mi chcete? Zeptal se třesoucím se hlasem. Snad mi prominete, líbezně pravil Holmes. Ale nemohl jsem leč vyslechnout, nač jste se právě ptal toho obchodníka. Domnívám se, že bych vám mohl být nápomocen. Vy? A kdo vlastně jste? Co o tom můžete vůbec vědět? Jmenuji se Sherlock Holmes. Patří již k mému povolání, abych věděl, co ostatním zůstává utajeno. Ale o tomhle přece nemůžete vědět nic. Račte odpustit, ale vím o tom vše. Rád byste přišel na stopu husám, které prodala paní Oakshotová z Brixton Road obchodníkovi, který se jmenuje Breckinridge. Ten je pak dodal panu Windigateovi z Alfy a od něj je obdržel jistý klub. Jeho členem je jakýsi pán Henry Baker. Ach, pane, přicházíte mi jako na zavolanou, zvolal mužíček a rozpřáhl ruce s chvějícími se prsty. Nemohu vám ani říci, jak strašně rád bych se to dověděl. Sherlock Holmes mával na drožku, která právě projížděla kolem. V tom případě bychom si raději měli pohovořit v útulném pokoji a ne na tomto tržišti, kde se jen prohání vítr, řekl. Ale než pojedeme dál, buďte tak laskav a sdělte nám, komu mám tu čest být nápomocen. Mužík na okamžik zaváhal. Jmenuji se John Robinson, řekl a uhnul pohledem. Ne, ne, jen nám laskavě prozraďte své skutečné jméno, naléhal Holmes sladce. Nerad jednám s někým, kdo vystupuje alias. Neznámému naskočil do bledých tváří ruměnec. Tak dobrá, řekl. Jmenuji se vlastně James Ryder. Přesně tak. Vrchní správce hotelu Cosmopolitan. Nastupte laskavě do drožky a brzy vám prozradím vše, co byste tolik chtěli vědět. Mužíček tu stál před námi a díval se z jednoho na druhého trochu se strachem a trochu s nadějí, jako by si nebyl zcela jist, stojí-li na prahu závratného štěstí anebo katastrofy. Pak nastoupil do drožky a za půl hodiny jsme již seděli v obývacím pokoji na Baker Street. Celou cestu nepromluvil nikdo z nás ani slovo, jen vysoký, pisklavý dech našeho nového společníka a jeho neklidné pohyby rukou, které se co chvíli svíraly a zase rozvíraly, prozrazovaly, jaké prožívá prudké vnitřní napětí. Tak, a jsme doma, řekl Holmes vesele, když jsme se jeden po druhém usadili v pokoji. Ten oheň vypadá v tomto počasí vskutku povzbudivě. Zdá se, že je vám zima, pane Ryder. Posaďte se prosím tady do toho proutěného křesla. Jen co si natáhnu bačkory, hned vaši maličkost vyřídíme. Tak prosím. Chcete vědět, co se stalo s těmi husami? Ano, pane. Spíš snad s tou husou. Zřejmě vás zajímá hlavně jeden z těch ptáků. Bílá husa s černým pásem na ocasu. Ryder se celý roztřásl rozčilením. Ach, pane,
zvolal. Můžete mi prosím říci, kam se poděla? Dostala se až sem. Sem? Ano, a ukázalo se, že to není jen tak ledajaká husa. Ani se nedivím, že se o ní tolik zajímáte. Ještě po smrti snesla vajíčko. Nejkrásnější a nejtřpitivější maličké modré vajíčko, jaké jsem kdy viděl. Mám je schované v muzeu. Náš návštěvník vyskočil, zabrávoral a chytil se pravou rukou za krbovou římsu. Holmes odemkl nedobytnou pokladnu a vyndal z ní modrou karbunkuli, která zářila jak hvězda chladným jiskřivým třpitem nesčetných bodů. Ryder stál a vytřeštěně na ní zíral, bezradný, má-li se k ní hlásit nebo ji zapřít. Dohrál jste svou hru, Rydere, řekl Holmes klidně. Schopte se, člověče, nebo se nám tu ještě skácíte do ohně. Posaďte ho zpátky do křesla, Watsone. Vždyť sobě nemá ani dost síly, aby mohl za ten svůj zločin podstoupit trest. Kopněte do něj trochu brandy. Tak, a teď vypadá o něco ličtěji. Ale stejně je to skrček. Ryder zavrávoral a málem upadl na zem, ale brandy mu přece jen vehnala do tváří trochu krve a teď tu jen seděl a vyděšeně se díval na své žalobce. Mám v ruce skoro všechny články řetězu i všechny důkazy, které bych mohl potřebovat, takže mi mnoho prozradit nemůžete. Ale i to málo může alespoň celý případ doplnit. Jak jste se, Rydere, dozvěděl o modrém kameni hraběnky z Morkaru? Řekla mi o něm Catherine Kaseková, řekl Rydere třesoucím se hlasem. Ach tak, komorná její milosti a pokušení nečekaného bohatství, které jste měl na dosah ruky, na vás bylo samozřejmě příliš silné, jak ostatně již na lepší lidi před vámi. Ovšem v tom, jak jste za svým bohatstvím šel, jste příliš vybíravý nebyl. Zdá se mi, Rydere, že jste v jádru pořádný lotr. Dobře jste věděl, že ten mladý Horner byl již jednou pro něco podobného trestán a že na něm tím spíš ulpí podezření. Co se tedy udělal? Nastrojil jste se svou společnicí Kasekovou menší závadu v pokoji té dámy a zařídil, aby se poslalo právě pro něj. Když potom odešel, vyloupil jste klenotnici, stropil jste poplach a dal toho chudáka zatknout. Sám jste pak. Ryder se náhle vrhl na koberec a objal mého společníka kolem kolen. Pro boha živého, mějte slitování, volal. Vzpomeňte na mého otce, pomyslete na moji matku. Vždyť by jim to zlomilo srdce. Jak živ předtím jsem nic špatného neudělal. A nikdy už se ničeho nedopustím, přísahám. Odpřísáhnu vám to na Bibli. Jen to prosím vás, nežeňte k soudu. Jen to mi pro boha nedělejte. Vstaňte a posaďte se do toho křesla, řekl mu Holmes přísně. Teď se tu plazíte a lezete po kolenou. Ale na chudáka Hornera jste ani nepomyslel, jak mu asi bude, až zasedne v lavici obžalovaných za zločin, o kterém naprosto nic neví. Já třeba uteču, pane Holmes. Odjedu z Anglie a tím žaloba padne. O tom si ještě promluvíme. Ale teď nám povězte hezky podle pravdy, jak se to všechno zběhlo. Jak se dostal ten kámen do husy a jak se vlastně stalo, že husa přišla na normální trh. Řekněte nám pravdu, neboť jedině tak máte ještě naději na svobodu. Ryder si přejel jazykem vyprahlé rty. Povím vám přesně, jak tomu došlo, pane, řekl. Když Hornera zatkli, pomyslel jsem si, že bych měl kámen honem někde schovat, protože jsem si v té chvíli nebyl jist, jestli policii najednou nenapadne, aby prohledala mě nebo můj pokoj. V celém hotelu jsem nevěděl o jediném místě, které by bylo bezpečné. Vyšel jsem tedy ven, jako bych si chtěl něco obstarat a zamířil k domu své sestry. Je vdaná za muže, který se jmenuje Oakshot, bydlí v Brixton Road a krmí husy na prodej. V každém, koho jsem cestou potkal, už jsem viděl strážníka nebo detektiva a než jsem došel na Brixton Road, z obličeje se mi jenom řinul pot, i když byl dost chladný večer. Sestra se mě ptala,
co se to se mnou děje a proč jsem tak bledý, ale já jsem jí vysvětlil, že mne tak rozrušila ta loupež v hotelu. Pak jsem si zašel na dvůr, zapálil dýmku a uvažoval, co bych měl nejspíš podniknout. Mýval jsem kdysi kamaráda, který se jmenuje Mozli, a dal se na špatnou cestu. Odseděl si dokonce i nějaký čas ve vězení v Pentonville. Jednou mě potkal a začal mi vykládat o různých zlodějských metodách a o tom, jak se zloději dokážou zbavit ukradených věcí. Říkal jsem si, že by mě určitě nesklamal, protože jsem na něj ledaco zvěděl. A už jsem se rozhodoval, že si za ním zajedu do Kilburn, kde zrovna bydlí, a se vším se mu svěřím. Jistě mi poradí, jak proměnit ten kámen na peníze. Ale jak se k němu bezpečně dostat? Vzpomněl jsem si, co jsem zažil za hrůzu, než jsem sem došel z hotelu. Co chvíli mě mohli zastavit a prohledat a já bych měl v kapse odvést ten kámen. Opíral jsem se o zítku a díval se na husy, které mi šlapaly kolem nohou, a najednou jsem přišel na takový nápad, až jsem už začínal věřit, že bych snad přilostil i nejlepšího detektiva všech dob. Sestra mi před několika týdny slíbila, že si mohu vybrat k Vánocům husu, a věděl jsem, že svoje slovo vždycky dodrží. Rozhodl jsem se, že si vezmu tu husu hned a odnesu si v ní kámen do Kilburnu. Mají na dvoře malou kůlničku a za tu jsem jednu husu zahnal, takovou pěkně velkou a bílou, s pruhovaným ocasem. Chytil jsem ji, otevřel jí zobák, nacpal jí kámen do chřtánu, kam jsem se až dostal, tak polkl a cítil jsem, že mu kámen projel hrdlem a dolů do volete. Jenže se začal třepetat a bránit a v té chvíli vyšla sestra z domu a ptala se, co se to děje. Co to prosím tě děláš s tou husou, Jamie? Zeptala se. Víš přece, že jsi mi slíbila jednu k Vánocům, povídám, a tak si tu zkouším, která je nejtučnější. Ale my jsme ti dali už jednu dávno stranou, namítla sestra. Říkáme jí Jamova husa. Vidíš, je to támhle ta bílá. Máme jich 26, jednu pro tebe, jednu pro sebe a dva tucty na prodej. Děkuju ti, Maggie, povídám, ale jestli ti to nevadí, chtěla bych si vzít tuhle, tu, co jsem zrovna chytil. Jenže ta tvoje je o libru těžší a krmili jsme ji zvlášť pro tebe, řekla sestra. To je jedno. Vzala bych si stejně raději tu druhou, ale už dneska, řekl jsem. No, jak myslíš, řekla sestra trochu dotčeně. A kterou si to chtěl? Támhle tu bílou, s tím pruhem na osase, zrovna uprostřed hejna. No, tak dobře. Podřeš si ji a vem si ji sebou. Udělal jsem, co mi sestra řekla, pane Holmesi, a odnesl husu až do Kilburnu. Kamarádovi jsem rovnou vyklopil, co jsem provedl. On už je ten typ, co se mu něco takového řekne bez okolků. Smál se, až se za břicho popadal, a pak jsme vzali nůž a tu husu rozřízli. V tu chvíli jsem zůstal stát jako solný sloup, protože po kameni nebylo ani památky. A hned jsem pochopil, že došlo k nějaké strašné chybě. Nechal jsem husu husou, utíkal zpátky k sestře a rozběhl se rovnou na dvorek. Ale tam už nebyla ani jedna husa. Kam se poděli, Maggie? Křičel jsem. Prodali jsme je kupci. No a kterýmu? K Breckinridgeovi na Covent Garden. A neměli jste ještě jednu s pruhem na ocase? Ptal jsem se. Zrovna stejnou, jako jsem si vybral? To se ví, že mě takové s pruhovaným ocasem jsme měli dvě a jakživ jsem je od sebe nerozeznala. V tu chvíli jsem samozřejmě všechno pochopil a co mi nohy stačily, jsem se rozběhl k Breckinridgeovi, ale ten je prý už prodal všechny naráz a nemohl jsem z něj vypáčit komu. No, však jste ho dneska slyšeli sami. A tak mi odpověděl pokaždé. Sestra si už myslí, že mi začíná přeskakovat a já mám taky někdy ten dojem. Teď jsem osejchovaný zloděj a jakživ jsem se přitom ani nedotkl bohatství, kvůli kterému jsem zaprodal své dobré jméno. Bůh mi pomoz, ach bože, pomoz mi. Křečovitě se rozlikal s obličejem zabořeným do dlaní. Dlouho bylo ticho, přerušované jen jeho těžkým oddechováním a pravidelným ťukáním Holmesových prstů na hranu stolu. Potom můj přítel povstal a prudce otevřel dveře. Ven, řekl.
Ach, pane, kéž vám samotná nebesa žehnají. Už ani slovo. Zmizte! A také už ani slovo nepadlo. Pokojem se jen co si myhlo, ozval se dusot na schodech, prásknutí dveřmi a hlučné dupání kroků prchajících ulicí. Nejsem konečně od toho, voctne, abych chytal policii její zločince, řekl Holmes a sáhl po hliněné lůdce. Něco jiného by bylo, kdyby Hornerovi hrozilo nebezpečí, ale tenhle chlapík už proti němu svědčit nebude a tím se celý případ zhroutí. Možná, že přestupuji zákon, ale není ani vyloučené, že zachraňuji jednu lidskou duši. Tenhle chlapík už jak živ nic zlého neprovede. Na to je příliš vyděšený a zbabělý. Poslat ho dneska do vězení znamená udělat z něj na dosmrtí kriminálníka. A kromě toho je přece čas odpouštění. Náhoda nám přinesla zvláštní a podivný problém a jsme odměněni již jeho rozluštěním. Kdybyste byl tak laskav, doktore? A zazvonil, pustíme se teď do dalšího bádání, jehož hlavní náplní bude opět zajímavý pták.